Po celé naší republice se minulou středu prezentovali na nejrůznějších veřejně přístupných místech žáci základních uměleckých škol. Těší nás, že ani naše Tachovská nezůstala pozadu. Těch základních uměleckých škol je zhruba 488, z toho 355 do toho projektu vstoupilo. A když se vezme, že každá základní městská škola má ještě své pobočky, dneska jsou to místa poskytování vzdělávání, tam se dá říct, že po celé republice možná na 5 z těch místech dneska probíhá veřejné vystoupení všech oborů, které zušky mají. V podstatě to patří mezi světový unikát a je třeba to lidem ukázat a proto ven do ulic a do veřejnosti. Vidět a slyšet naše domácí bylo v Tachově na 3 a v Boru, kde je pobočka tachovské zušky, na 2 místech. V Boru se prezentuje výtvarný obor pod vedením paní učitelky Petry Šrutové, to je vlastně před kinem, a v kině v Boru ještě funguje dále hudební obor. Tachovský hudební obor, tedy muzikanti a zpěváčci se svými učiteli, obsadili altán v Kaskádách. Druhým záchytným bodem bylo zámecké nádvoří, kde se o pozornost diváků dělily mažoretky a děvčata z literárně dramatického oboru, která tu v mezičase hrála loutkové divadlo. Jelikož se jedná o venkovní prostor, tak jsme si připravili spíš formu pouličního divadla. Krátkou, jednoduchou pohádku Kocoru botách. Směrovali jsme to na menší děti. Sledovali je ale i dospělí diváci, kteří se po vystoupení mažoretek jen otočili na lavičkách. Uvidíte, co jste ještě neviděli. Opravdového pohádkového kocoura Mikeše, Kocoura z botách. Dětem z výtvarného oboru a tanečníkům z oddělení scénického tance pak nabídlo příjemné prostředí ve své zahradě Muzeum Českého lesa. V zákoutí pod stromy jsme v pilné práci zastihli šikovné malé výtvarnice. My jsme dělali Člověče nezlob se, pak jsme pomalovali židle a pucle jsme dělali. Potom jsme malovali i kořeny a potom si tady děti i kreslí, takže je to tady hodně dobrý. Ty, co třeba byli na tom tancování, tak se třeba mohli koukat i na obrázky, jak tu malujou, a třeba se i přihlásit. Den plný hudby, tance, malování a hraní jsme zakončili na tanečním happeningu vedeném Irenou André, kde při závěrečném tanci dostali příležitost se přidat i přítomní diváci. Tančili rodiče, jsem úplně nadšená. I bráchové, maminky, babičky dokonce tančili, takže jsem moc ráda. A myslím si, že je to úžasný, že i vlastně muzikanti, výtvarníci mají tu možnost výjít ven z učeben a ze sálu.